dneska jsem se vkrad Denisovo baráku. On je teďko na výletě, budou tam 2 dny, tak co budeme dělat? Můžu si to ukradneme tenhle plakát. On je tu. Home sweet home. Dneska budeme streamovat Roblox. Víš tak? A teď... Počkej, já vypnu ten stream. Sakra, mě se nepovedl ten stream. Jako kdyby někdo byl za mnou. Ne, někdo. To chodí. Jako kdyby... Kámo, zase... Ne. Někdo to není. Kámo, kdo by to zase... Já se zbuchu. A proč mám pošepnutý pytel? To je divný. On mě málem dostal. Já se nejde. Co pravý na pleti? Kámo. Do piči. Kámo. Já jsem to byl celou dobu, kámo. Kámo, já jsem se podíval na tvůj channel a pořád na tebe nemám odběr, to musím hned spravit.